na Praze 6 po evropský, nám podle oznamovatelky jezdí vozidlo, který jezdí na červený světelný signál, zatím údajně na třech semaforech. Máme ho před sebou. Vyhlávám na já, Aurora 436, kolega použil služební zbraň na posilení obělé výkona, ale pokračuji, kde by jízdě dál. Na spory do tunelu. Hele, Kristiane, dobrá práce. Levé kola, propíchané. Luna letala 2-2-1 na vozidlo zastaveno, pachatel pod kontrolou, naboural služební vozidlo.